Softball hraju od svých sedmi let. K softballu jsem se dostala díky svým rodičům a letos začínám svoji osmnáctou sezónu v extralize žen. Většinu času jsem strávila tady v Eagles, pár let jsem strávila v Itálii. Díky Eagles a softballu jsem měla tu čest hrát za reprezentaci a tak se zúčastnit evropských a světových šampionátů. A softball je pro mě vlastně celý život, vášeň a rodina. Eagles vždycky patřil mezi nejlepší extraligové týmy v Čechách, před pár lety tady u nás proběhla generační obměna a i přesto po pár letech jsme opět na vrcholu, kdy loni jsme bojovali ve finále proti Joudrs, A letos si jdeme pro vítězství a uděláme pro to všechno, abychom Eagles dostali zase na vrchol, kam patří.